Toto je Honza. Je podnikatel a vyrábí čokoládu. A toto je Lukáš. Je také podnikatel a skladuje léky a kosmetiku. A tady je Martin. Ten má velké kanceláře s mnoha zaměstnanci. Co mají tito tři společného? V létě musí chladit a v zimě topit, protože jinak se zkazí jejich zboží a jejich zaměstnanci budou mít příliš horko nebo příliš chladno. Pro tyto situace se hodí tepelné čerpadlo. Ale nejen tak nějaké, nýbrž od firmy Schwank. To je obzvlášť energeticky efektivní, protože je to plynové tepelné čerpadlo. A když Honza, Lukáš a Martin šetří energii, dělají něco prospěšného pro své peněženky a pro životní prostředí. Jak plynové tepelné čerpadlo funguje? Využívá kromě zemního plynu energii, která je ve vzduchu. Ta je pro Honzu, Lukáše a Martina zdarma, protože je k dispozici v neomezeném množství. Funguje stejně jako lednička. V létě, když je potřeba chladit, odebírá teplo z budovy a odvádí ho ven. V zimě se proces obrátí. Tepelná čerpadla tedy dokážou obojí, topit i chladit, podle potřeby. A to za minimální ceny. Jak chytré! Plynové tepelné čerpadlo pracuje na rozdíl od elektrických tepelných čerpadel s motorem poháněným plynem. To má různé výhody. Za prvé, zemní plyn je podstatně levnější než elektřina. Za druhé, plynové tepelné čerpadlo je považováno za obnovitelný zdroj energie a splňuje i přísné německé energetické zákony. To uspokojuje také technické poradce. Za třetí, naši tři pánové nepotřebují pro své velké podniky nákladné transformátorové stanice, které by byly nezbytné pro elektrická tepelná čerpadla. Za čtvrté, plynové tepelné čerpadlo je jako malá elektrárna, která si sama vyrábí energii. Odpadní teplo, které by se jinak ztratilo, lze využít například pro ohřev vody. To je nejen efektivní, ale také to šetří peníze. Závěr. Navzdory vyšším investičním nákladům mají plynová tepelná čerpadla Schwank smysl, protože šetří velký objem provozních nákladů. A protože se vyšší investice rychle vyplatí, mohou být Honza, Lukáš a Martin v klidu. Vyzráli totiž na problém úspory energie. Schwank, expert na průmyslové topení a chlazení.